Vysílání nahoru do Rudíka závodníte. To pole velmi roztažené. Závodníci, kteří budou bíhat na startový ovál a bude čekat závěrečný 200 metrů. A právě teď Ellen Krotová bíhá na ovál a čekají závěrečný 200 metrů. A zřejmě si běží pro sladkou olympijskou medaili maratonského závodu. Takže poslední dostá pro startovní číslo 47, ale Krotová základní číslo za další neohlednou číslo na druhé místě startovní číslo 20 a to je také Krotová rovně základní číslo 30 a máme tu číslo Martina Gáborová a uvidíme Tereza Kurová. Základní středěna Palata hrají bron a už je to rážáno. Tereza Kurová, třetí místo Barzovské běhy a poslední vybíhají další závodnice, které úspěšně nakončí maratonský závod. Takže připravte se. Start! Pojď, Olivera! Zhruba 25 metrů a je tam osamocený další závodník, jsou to modré dresy, což je základní škola Žižkov zřejmě. A myslím, že modré mají kamená srdce, tak uvidíme, až tam chlapci doběhnou na startový ovál. Chceme si, kdo je na čele. Ty rozestupy jsou poměrně velké, takže pokud vám jsou výrazníky modrý dreze, zřejmě základní školy Žižkov, tak za malou chvíli závodníci budou bíhat a už teď bíhají a čeká je závěrečný
ještě Jan Lasáň ze základní školy Jisko. Vlastně sledujeme souboje o další umístění. Jsou to kurzy 3 závodníků, takže stále se bojuje i o ta další místa. A postupně sledujeme a nádherně postupujete všechny závodníky, kteří závod končí. Takže ještě jednou prosíme k prezenci na závod chlapců 600 mikročníků Oleksandr Sivokon z Kamenné Stezky, ze základní školy TGM Vojta Pěkný, Adam Borovský a Jan Losáhlo a ze Žižkova Vladimír Málek. Takže prosím tyto závodníky, aby dorazili pod stan pro startovní čísla. A my mezi tím už sledujeme závod dívek, které nám odstartovaly. Zatím to tempo není nějak vysoké, bude to zřejmě taktický závod, který se nám rozhodne v závěru. Karolína Majerová. A závodnice nám opět mizí za hlavní budovu a budeme čekat na překvapení, které se nám objeví vlevo. Kdo bude v čele závodu. Tak a už tu máme vedoucí závodnici církevního gymnázia, která si vybudovala velmi vysoký náskok, velmi možný náskok. Zatím potom Nela Neumannová, Karolína Majerová a Lída Pěkná. Takže už jsme asi identifikovali tu vedoucí závodnici, je to Viktorie Hermanová z církevního gymnázia, která za to v tom druhém pruhu vzala a má velký náskok a zřejmě
jedinci běží pro zlatou medaili v olympijském závodě, protože právě teď zbíhá na ten závěrečný 200-metrový kurz. A už ji tu máme, takže ano, je to startovní 140, Viktorie Hermanová, církevního gymnázia, ty běží pro suverénní vítězství, protože ještě další závodníci nejsou na dráze. Takže Viktorie Hermanová nabaluje chvíli pro textilovou čáru a stává se olympijskou vítězkou v maratonském běhu. Žádný 610 a je to žádný souboj o druhé místo. Milena Neumannová, Lída Pěkná, opět základní škola Tomáše Garrigua Masaryka a vypadá to, že Milena Neumannová má víc sil a běží si pro stříbro. Už je to rozhodnuto, takže Milena Neumannová druhé místo a Lída Pěkná bronzová medaile. Probíhají další závodnice, to startovní pole je velmi rozklažené. Tak máme na trati závodníky 6. a 7. ročníků. Tady je to od začátku daleko ostrější tempo než u dívek a tím pádem máme startovní pole velmi roztrhané. Máme tam na čele modré a zelené tričko, to vypadá na Žižkov a církevní gymnázium. A za malou chvíli, až závodníci poprvé uvidíme na hlavní rovince, tak si řekneme, kdo to přesně je. Takže vypadá to, že nám tam vznikne vedoucí trojce, dvou závodníků z Žižkova a jednoho z církevního gymnázia, která teď zbíhá poprvé. Závodnickou dráhu a na čele máme církevního gymnázia Artuše Pízerna, kterého pronásleduje do startovní předsedu gymnázia Životena a tak je ta Pízerna.
pořadí druhý, je tam medailní dvojka. Myslím, to je Stanislav Trubna ze základní školy Vyškov a za ním Artur Vízner z Cítěně gymnázia. No ale opět nám závodníci mizí za hlavní křihovou a je to podobně jako při přistávání poslední koní na zemi, teď se nám na malou chvíli přeruší radiové spojení a budeme netrpělivě čekat na obnovení spojení, které by mělo přijít tam v tom levém oblouku a uvidíme tato pořadí se nějak radikálně změní nebo bude stejné jako základní školy, který má už poměrně velký náskok před Artušem Víznerem, Cítěního gymnázia, přitáhl poslední stoupání na oblouk. A potom už cílová novinka. Já jenom připomenu, že Stanislav Trubna v rámci olympiády vyhrál na 800 metrů a 1500 metrů, takže pokud se to podaří vítězit z maratonu, tak se stane takový malý kulturským zátopkem naší olympiády, protože podobně jako zátopek vyhrál v Helsinkách 52, 5 na 5, 10 km a maraton, tak Standa zřejmě ovládne 800, 1500 a maraton. A nepředbíhejme, ještě není konec. Ale vypadá to, že Standovičný nedochází a stále si udržuje ten poměrně luxusní náskok, který má aktuálně zhruba 100 metrů. Mění se nám ale pořadí za ním. Tam se o ten druhý nejcennější stříbro ještě stále bojuje. Ale vedoucí závodník Standa Trubna právě předbíhá. Na řetězník Terminoval. A běží si na to trubnovací soutěží. Takže Stanislav Trubna základní škola. První místo. Na druhé místě číslo 46. Matěj Chvílení táhá Balaka. A máme písmení boj o to třetí místo. Je to opět základní škola a Denis Hofku, který na finiši vybojoval bronz. Dobíhají nám další závodníci a opět tu sledujeme, funguje kole umístění. No a mezi tím už byl odstartován závod dívek.
Takže opět na tom levém oblouku můžeme sledovat vývoj závodu a za malou chvíli závodnice přivítáme poprvé na té hlavní rovičce Tartanové oválu a představíme si ty vedoucí závodnice. Máme tam na čele 3 modré dresy, což vypadá na základní školu Žižkov. Já si myslím, že se budou opakovat soubojece o 30 a 15. Už jsme tam měli Adelu Pokolovou, Johanku Trešovou a Adelu Hunickou. Uvidíme, jak budou tentokrát stylu a už máme první 2 závodnice na oválu a mají trošku nástupce zbytek na to pole a je to s 22 Adela Pokolová a odpišu Adelka Hunická, opět základní škola Žižkov. A ze ztrátou zhruba 3 metrů za nimi Kucečkou Pavla Soukupová. Takže to je Zřejmě bude základní škola Žižkov, ale za malou chvíli bude všichni vědět, jaké bude pořadí v tom prvním průběhu. Takže je to startovní číslo 75 a Kamer Estesky. Tam je Ondřej Krmík ze základní školy Jana Palacha, ale je to zatím početná vedoucí skupinka. Jana Palacha a takže Matěj Černý na první místě a za ním Matěj Špicer ze základní školy TGS. Tam to pořadí se ještě stále mění. Tak uvidíme, jak chlapci rozhodli, protože ještě čeká poměrně velký kus trati. Takže na dráhu bude jako vedoucí závodník vybíhat
Matěj Černý, ale za ním to vře, tam je čtyřčlenná skupinka, která se na Matěje dotahuje. Takže po druhé máme závodníky na hlavní rovince. A máme tam 72 na čele Ondřeje Pánka Řežištěvá. Pak je tam 51 Matějníka, se studentským strojkou Adam Jemen gymnáze, Jordana a s osmičkou Matěj Špichr ze základní školy Tomáše Garrigua Masaryka. Ale teď se udává 92 Ondřej Pánek ze základní školy Žižkov. Dráhu opouštíme v pořadí Ondřej Pánek Žižkov, Matěj Černý, základní škola na Palacha a potom závodníci Matěj Mimra, Adam Němec a Matěj Špichr. Je tam i z církevního gymnázia Josef Bořák v té vedoucí skupině. Který už je teď na třetím místě. A teď je dokonce druhý, takže máme pořadí Ondřej Pánek, Josef Bořák a Matěj Černý. A Josef Bořák jde do čela. Takže zelené tričko z církevního gymnázia teď vede do startovní pole. Takže na čele máme dvojici závodníků, pořád církevní gymnázium a Adam Němec, gymnázium Jiří Očná a téměř bok po boku zbíhají ten levý obouk a zřejmě si to oni dva v závěru rozdají o celkové vítězství. Tak a právě teď vedoucí závodníci stíhají na závěrečnou dvoustovku, na Josef Bořák z církevního gymnázia s výjezdním náskokem před Danielem Němcem a Janem Němcem a teď je tu finish. Teď je tu finish a uvidíme, kdo z nich bude nádherný závěr. Přiznám se, že nejsem schopen nepřivítat vítěze. Třetí místo potom patří Ondřeji Pánkovi ze základní školy Žižkov.
tom dramatickém finiši vítěz Josef Dvořák, církevního gymnázia před Adamem Jircem. A můžeme sledovat mezi dalších závodníků, který zatleskáme už jenom proto, že tuto 3,5 kilometrovou trať v horkém počasí zvládli a úspěšně samozřejmě teď přichází příležitost a pravá chvíle, abychom předali ocenění těch nejlepších maratonských běžců, kteří dnes v Kutné Hoře běhali. Jenom jsem chtěl upozornit technický personál, že mi dochází baterie z mikrofonu, takže možná za chvíli přestanu být slyšet, to je jenom proto, aby případně připravili náhradní baterii, to je jenom technická. A zdraví tady samozřejmě také místo starostu města Kutná Hora, pana Josefa Viktoru, krásný dobrý den, pane místo starosto. Vítám tady všechny sportovce a nebudeme to dlouho protahovat, protože nás čeká ještě slavnostní závěrečný ceremoniál. Takže pojďme vyhlásit nejlepší maratonské běžce v kategorii 3. až 5. ročník, a to dívky. Na 3. místě se umístila Tereza Kurovová, základní škola Jana Kvácha, takže Josef Viktora, první místo starosta města Kutná Hora, právě předává medaili a diplom. Gratulujeme a dovolte, abych pozval na petlu vítězů také Adélu Kratochvílovou, stříbrná medaile, základní škola Žižkov a její čas 4:22. No a konečně vyhlásíme i zlatou medaili, první místo v této nejmladší kategorii. Zlatou medaili získává Helena Klubková, základní škola Žižkov. Ještě jednou potlesk pro nejmladší dívky kategorie 3. až 5. třídy a nejúspěšnější maratonské knížkyně 10. olympiády dětí a mládeže v Kutné Hoře. Tady jsou plné své krásy. Děkujeme za reprezentaci. Na mě teď je vyhlásit nejmladší kluky, nejmladší chlapce, tedy ty, kteří chodí do 3. až 5. tříd. 3. místo, bronzová medaile, Jan Vašák, základní škola Žižkov, 4:28. Gratulujeme. Na druhém místě reprezentant základní školy Žižkov s časem 4:09,1 je to Mikuláš Lacman. Zbývá v této kategorii vyhlásit také zlatou medaili, kterou získává ze základní školy Žižkov Tomáš Kubín. Ještě jednou velký potlesk pro tyhle kutnohorské borce. Takže kluci, gratulujeme ještě jednou, děkujeme za reprezentaci a za výborné výsledky a pojďme pokračovat dál, pojďme vyhlásit starší chlapce, tedy chlapce ze 6. nebo vlastně dívky, začínáme u dívek, starší dívky ze 6. a ze 7. tříd, samozřejmě
maratonské Prištině. Třetí místo bronzová medaile Ludmila Pěkná. Pro stříbro si dnes doběhla časem 9:05,4 ze základní školy Tomáše Garrigua Masaryka Nela Neumannová. Zlatou medaili a tu si odnáší z církevního gymnázia s časem 8:42,9 Viktorie Hermanová. Holky vám ještě jednou patří velký potlesk od veškerého publika, od věrných fanoušků, kteří navštívili tento dnešní závěrečný ceremoniál. Samozřejmě velká gratulace. Tak, starší prosty 6. a 7. třídy, maratonský běh, tady zůstáváme. Třetí místo základní škola Žižkov, 7:59,8, Denis Očkus. Na druhém místě si pro stříbrnou medaili doběhl Matěj Šálený. A na prvním místě ze základní školy Žižkov doběhl pro zlato Stanislav Klubna. Ještě jednou velký potlesk pro tyhle úspěšné maratonské běžce rozhodně těch zaslouží. Díky moc a pojďme, jak se říká téměř do finále, pojďme vyhlásit nejstarší maratonské běžce, tedy 8. a 9. a začínáme, jak už to tak bývá, dívkami. Prvním místem bronzovou medailí Šárka Hundělová. Velmi dobře běžela také Adela Kokolová, která skončila na druhém místě. A dodám, že nejúspěšnější v této kategorii byla ze základní školy Žižkov časem 8:25,9 Adela Hulínka. Ještě jednou potlesk pro maratonské běžkyně z 8. a 9. tříd. Takhle to vypadá dnes. Dopoledne na prvním východu. Hodně děkujeme a užijte si samozřejmě ten váš úspěch. Pojďte vyhlásit nejstarší kluky. Maratonský běh zůstává na pořadu dne. A my začínáme bronzovou medailí, která po dnešním dnu maratonu již patří Ondřeji Pánkovi. Druhý si pro medaili, pro stříbrnou medaili doběhl Adam Němec. A pokud byste mi položili otázku, jak to všechno dopadlo, kdo zvítězil, tak velmi rád odpovím. Na ten vítězů, na ten nejvyšší post se teď postaví reprezentant církevního gymnázia Josef Dvořák.
který tady reprezentoval církevní gymnázium a jmenuje se Josef Žoldák. Moc blahopřejeme. Ještě jednou potlesk pro tyhle borce z Kůzlahovských základních škol a gymnázií, kteří skvěle reprezentovali své školy už tam je tam velkém počasí tady na stadionu Olympia. Kluci, díky moc! Tak to byl slavnostní předávání medailí. Já ještě jednou děkuji všem sportovcům, místo prvního místo starostovi města Trutnova na panu Josefu Viktorovi a za chvíli bude následovat ceremonia zakončení.